Lepidlo Deck Finish pro pracovní přichycení folie parozábrany k podkladu. Nejprve povrch zbavíme veškerých nečistot a utřeme do sucha. Otočením trysky můžeme nastavit různé směry nástřiku. Před použitím sprej důkladně protřepeme. Lepidlo naneseme rovnoměrně ze vzdálenosti 10 až 15 cm. Po aplikaci je nutné nechat lepidlo odvětrat alespoň 1 minutu. Folii je potřeba nalepit do 1 hodiny od nanesení lepidla. Spoje uhladíme a stlačíme. Během otevřené doby lze folii odlepit a znovu přilepit. Lepidlem můžeme k sobě přichytit i jednotlivé pásy parozábrany. Vzniklý spoj není vzduchotěsný a je nutné ho přelepit páskou Deck Tape Reflex. Více informací na deck.cz.